Hola, všichni, co máte rádi brazilské dřeně a vůbec exotické ovoce obecně. Vidíte tenhle ten pitlík, tenhle ten nápis mango? Asi vidíte, každý znáte mango. Naše mango je úžasný v tom, že je přímo utržené v době, kdy dozraje na brazilském stromě, který plodí mango. Tím pádem je tam vlastně veškerou tu chuť, ty cukry, všechno to má v sobě a je to mnohem prostě lepší než jakýkoliv mango, který k nám dovezete jako plod, který ale dozrává po cestě. Takže já vás zdravím ještě jednou v kostce, abyste viděli, v čem je Fruit Heaven a naše dřeně, které vlastně vozíme speciálně kvůli vám až z Brazílie, tak výjimečné. Dneska bych vám chtěl ukázat recept na jídlo, znamená takovou ovocnou kaši, kdy vemu právě mango, to zamražené, jo, jak vidíte, je to prostě zamražená dřeň. Můžu ochutnat? Když mango hrozně rád. A budu mixovat pomocí mixéru ještě s dalším ovocem, který vozíme z Brazílie, a je to ovoce açaí. A je to taky takováhle dřeň. Už mnozí jistě znáte. Takže ovoce açaí, vemu půl pitlíku, to znamená 100 gramů, protože je to 200 gramů pitlík, a vemu celý pitlík Fruit Heavenu s ovoce manga, protože tady je to vlastně po 100 gramy balený. Takže berme, že máte 100 a 100 gramů ovoce, dohromady 200. Dáte to všechno do mixéru. Určitě pochutnáme, to si pochutnáme. Dáme to do mixéru, tady nám radí kameraman, já nevím, co chce. Metabolismus. Jo, mango, že zrychluje metabolismus. No asi ho to prohnalo, no, tak mi to určitě říká. Takže, a zdaj Peti. Zrovna točíme. Dobrý. Prosím, natočte kameramane tady místního šéfa, který nám doporučil. Nazar, kluci. Umožnil natáčet. Doufám, že se vám dobře pracuje u nás. Pracuje se výborně. Natáčet tady v jejich studiu. No a já se vrátím k tomu mému receptu. Açaí, mango, rozmixovat. Vážení, ještě do toho přidám jabko. Protože si myslím, že to jabličko má každý doma, proč ne, takže jabko. Já vůbec obecně doporučuji prostě kombinovat to naše tuzemské ovoce s tím exotickým. Protože aspoň člověk si ho dá, jelikož spousta lidí, kteří říká, no tak já budu jíst ovoce, který roste u nás. Jo, já říkám, jes, jenomže ho nejíš. Takže právě proto si ho můžeme přidat i do těch exotických superfruit. No a opět pomocí mixéru připravíme kaši, která bude výborná. Během chvilky to máte rozmixované. Zatím se můžete podívat na další Fruit Heaven dřeně. Které vozíme přes velkou louži v zamraženém stavu. Tak, to je, když dají chlapovi do ruky něco na motor, rozumíte? Tak, jdeme na to. A pojďte se, jak to vypadá, také to má vypadat. Má stojí žličkou, proto má být kaše. Takže takhle vyklopíte do misky. No a připravíte si výborné jídlo. Výborné jídlo, desert. To je na každým, jako to zasytí, ale věřte, že to zasytí. Já doporučuji ještě na závěr, pakliže máte tu možnost, tak třeba vzít jahůdku a nakrájet na to jahodu. Dozdobíte to tím, dostanete tam ještě jedno ovoce, který je sladký, výborný a vypadá to pak ještě lépe. Pak tady máme právě od té firmy Icecone, který teďka tady byl ten kolega jejich, z firmy Friasana, takovýhle úžasný jakýsi sladkosti, když tak řeknu, kterýma se sypou třeba zmrzliny. Já se vůbec nebráním to takhle tady nasypat, protože vypadá dobře. Vážení, takhle to má vypadat, takhle to má být. Vyzkoušejte, ochutnejte. Věřte, že změnit návyky stravování a bašit takovéhle věci. Jenom dobře, ahoj.